Jedinou sukně, kterou zde na Karštejně můžeš spatřit, je sukně arcibiskupová. Ne. Byť pocházím z Balkánu, nejsem bez rozumu. Městské divadlo v Mostě už pravidelně pořádá projekt Divadelní léto na Hněvíně. Vzhledem k probíhající rekonstrukci interiéru divadelní budovy v centru města se celý červen hrálo v exteriérech Mosteckého hradu. Diváci při vesměs vyprodaných představeních viděli tituly Sluha dvou pánů, Princezna se zlatou hvězdou na čele, Ať žijí duchové a Noc na Karlštejně. Právě muzikál s hudbou Karla Svobody Divadelní léto na konci června uzavíral. Představení Pod širým nebem mívají jisté úskalí v nevyzpytatelném počasí. Při mosteckých divadelnicích ale stálo štěstí. A za celé ty tři roky pršelo dvakrát. Dvakrát jsme vraceli vstupné. To je úplně úžasný. Prostě svatý Petr, nebo kdo to je, nás má zřejmě rád a já jsem mu neobyčejně vděčný. Počasí bylo příznivé i k závěrečnému představení sezóny a diváci se bavili doslova královsky. A s jakými pocity z hraní venku se svěřili sami aktéři muzikálu, jak se jim venku hraje? Nádherně, je to výjimečný prostor, prostě je to výborný nápad a i kdybych byl tisíckrát unavenější, tak prostě do toho jdu, je to fakt jakoby hodně dobrý. Dodá to na živosti, dodá to na tom, že lidi jsou najednou šťastnější, to je opravdu vidět na těch divácích, co to počasí, co to teplíčko a vzduch udělá, takže se propojuje to, co je mně nejbližší a to je příroda a divadlo, takže já jsem tady úplně nejspokojenější na světě. Musím prozradit, že i s divadelníma představeníma dneska bude 79. repríza, čili s premiérou to budu hrát po 80. Také z uměleckého hlediska je všechno jiné, pro diváky i pro herce. Jiný prostor, jiný pocit a jiná hra. My jsme měli několik desítek repríz v divadle a tady to vždycky dýchá nějakým překvapením a to se týká ať už lidí, kteří jsou tady, ať už je počasí a vším. Co se to tu děje? Vysvětlí mi někdo příčiny tohoto nočního duelu. Divadelní léto na Hněvíně je minulostí, ale je jisté, že herci v kostýmech se mezi zdejší zdi zase vrátí. Ulibám se stává v trůnu, kde